Thank you.
Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Staré Město u Uherského Hradiště, pravidelný příjezd v 11 hodin 24 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice, bude na svém příjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.
457 společnosti České dráhy ve směru Česká Třebová odjet od 3. nástupiště z 12. koleje. Pravidelný odjezd v 11 hodin 42 minuty. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 890, Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Staré Město u Uherského Hradiště, pravidelný příjezd v 11 hodin 24 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, osobní vlak číslo 95457 společnosti České dráhy ve směru Česká Třebová, pravidelný odjezd v 11 hodin 42 minuty, odjet od 3. nástupiště z 12. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní přepravy svoje číslo 5007 společnosti České dráhy ze směru Kolín. Pravidelný příjezd v 11 hodin 41 minutu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 890, Slovácký Express, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Staré Město u Uherského Hradiště, pravidelný příjezd v 11 hodin 24 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha-Vršovice, bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.
Svitava, linky R19, společnosti České dráhy ze směru Praha Vršovice, pravidelný příjezd v 11 hodin 34 minuty, který dále pokračuje ve směru Blansko, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 5010 společnosti České dráhy směr Kolín. Pravidelný odjezd v 11 hodin 48 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Choceň z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Kostěnice a Pardubice hlavní nádraží budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Vážení cestující, prosíme pozor. Hlášení o výluce. Osobní vlak číslo 5010 společnosti České dráhy směr Kolín. Pravidelný odjezd v 11 hodin 48 minut mezi stanicemi Ústí nad Orlicí a Choceň z důvodu výluky nejede. Cestující budou přepraveni autobusem náhradní dopravy. Stanoviště náhradní dopravy je označeno a jeho umístění je stanoveno výlukovým jízdním řádem. Za vzniklé nepříjemnosti se cestujícím omlouváme. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Zpoždění rychlík číslo 867 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Vršovice přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Blansko, pravidelný odjezd v 11 hodin 35 minut. Vážení cestující, zpoždění rychlík číslo 890 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Staré město Uherského Hradiště přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží a Praha Vršovice. Pravidelný odjezd v 11 hodin 25 minut. Thank you.